Zdravím u souhrnu zpráv na kanále Co se řeší. Přitáhnu si ty svoje krámy a jdeme na to. Evenement van Nederland georganiseerd. Seal Kampen. Burgemeester, wat is er nou zo bijzonder aan Seal Kampen? Als je de mooiste... Ve městě Tilin na severovýchodě Číny někdo nožem zautočil na 4 lektory ze Spojených států, když byli na vycházce v parku v rámci pobytu na místní univerzitě. Informovala o tom v noci na úterý americká média s odvoláním na zdroje ze státu Iowa, odkud oběti útoku přicestovali. Podrobnosti o zraněních Američanů nejsou jasné, čínské úřady se podle agentury AP k případu zatím nevyjádřily. USA jsou nejdůležitějším spojencem Ukrajiny. Demokraté stojí v otázce podpory země pevně za Bidenem. U republikánů je ale situace jiná. Například senátor Tuberville nedávno prohlásil, že Putin má území dost, takže Ukrajinu nechce ani zbytek Evropy. Co ale skutečně nechce, jsou americké zbraně na Ukrajině, které míří na Moskvu. Za jeho slova už se do něho pustil senátor Lindsey Graham, který tvrdí, že Putin chce obnovit ruskou říši a o Ukrajině prohlásil, že se může stát nejlepším obchodním partnerem USA vzhledem k jejím nerostným zdrojům. Zničený ekopark, vypuštěný bazén, ucpaná kanalizace, desítky zaplavených sklepů. Blesková povodeň v pondělí večer ochromila valašské Klobouky na Zlínsku. Ve městě sčítají škody a obávají se, že by se situace mohla opakovat. Hrozba islamistických teroristických útoků je v Německu výrazně vyšší než v uplynulých letech, je přesvědčen šéf tamní civilní kontrarozvědky Thomas Haldenwang. Odpovídá tomu podle něj řada informací, které Spolkový úřad pro ochranu ústavy dostává. Riziko spojuje například s válkou v palestinském pásmu Gazy či posílením islámského státu v Afghánistánu. Hlavní město v uplynulých evropských volbách opět ukázalo, že je státem ve státě. Ze všech 14 krajů je totiž Praha ten jediný, ve kterém nezvítězilo hnutí ANO, ale koalice Spolu. A to výrazně se skupení vládních stran hodil hlas takřka každý třetí Pražan, který přišel k volbám. Nejvíce preferenčních hlasů získali Alexander Vondra, Luděk Niedermayer a Filip Turek. Dva občané Francie se pokusili proniknout do areálu ruskem spravovaného kosmodromu Baikonur v Kazachstánu. Jeden z nich zemřel na dehydrataci, uvedla ruská agentura RIA Novosti. Více než 100-kilogramový balík starého papíru spadl v pondělí na pracovníka sběrných surovin v Žamberku na Orlickou Stecku. Pacienta s vážným zraněním transportoval záchranářský vrtulník do traumacentra Královéhradecké fakultní nemocnice. Válka na Ukrajině běží dál v plné síle. Rusové prý dosáhli dalšího úspěchu v okolí Avdijivky a Ukrajinci decimují vojenské cíle na Krymu. Mezitím v Rusku jednají zástupci Ruska, Číny a Iránu o dalším prohloubení spolupráce a ukrajinský prezident Zelenský jedná s německým kancléřem Scholzem. Ve chvíli, kdy se vládní koalice otřásá po debaklu ve volbách do Evropského parlamentu. A vojáci ze Srí Lanky uvěznění ve válečné zóně volají o pomoc. Rusové je prý podvedli. Koalice Spolu získala 6 mandátů, tedy přesně tolik, kolik před volbami označila jako úspěch. Má tedy nejsilnější vládní trojuskupení co slavit? Ano i ne. Extrémně nepopulární vláda získala 9 mandátů z 21 a to není vůbec málo. Luxusní 10-patrová budova v Tokiu bude zbourána, protože blokuje výhled nahoru Fuji, rozhodli tento týden japonské úřady. Proti developerskému projektu, který byl dokončen teprve nedávno, obyvatelé města Kunitachi protestovali od začátku. Informovala o tom tisková agentura Jiji. Právě výhled na nejvyšší japonskou horu měl být podle developerů největší předností projektu. Spojené státy pošlou Ukrajině další systém protivzdušné obrany Patriot, informuje agentura AP s odvoláním na 2 nejmenované americké představitele. Tento krok již podle nich schválil prezident Joe Biden a Washington tak reaguje na naléhavé volání Kyjeva po posílení protivzdušné obrany země, která se v poslední době brání hlavně intenzivním ruským úderům v severovýchodní charkovské oblasti. Po loňské střelbě na Filozofické fakultě jsme od drtivé většiny politiků slyšeli, že žadatelé o zbrojní průkaz se budou muset podrobit psychotestům. Jako když hodíte kámen do studny a ten padá, padá a padá. Pád německých zelených v eurovolbách byl tak hluboký, že ho zaznamenali dokonce až v USA. Server listu Wall Street Journal napsal, aby američtí demokraté pečlivě sledovali německé zelené. Aby zjistili, jak se to nemá dělat. Na pozoru se mají i analytici z finančních trhů. Vůli Emmanuelu Macronovi. Masový vrah David, který loni v prosinci zastřelil na Filozofické fakultě v Praze 14 lidí a předtím v Klánovicích muže s dvouměsíční dcerou a v Hostouni vlastního otce, jednal podle zjištění Seznam zpráv sám a nemstil se nikomu konkrétnímu, ale celé společnosti. Podle zdrojů serveru také nebyl nikým radikalizován a v době činu nebyl nepříčetným. Evropské volby nepřinesou konec světa, ale znamenají otřes pro myšlenku, že vše půjde jako dosud.
že politika klimatu či masové migrace tu bude stále, neboť nemá alternativu. Teď vidíme, že alternativy jsou, leč jejich nositelé mají cejch extremistů. Jak řekl prezident Pavel, nelze přehlížet nárůst podpory extremistů v Evropě, je nutné tyto hlasy vnímat a přemýšlet, proč se to děje. Zemské volby ve třech spolkových zemích, kde uspěla AfD. A hlavně diskuse nad rozpočtem na příští rok, během které může Scholzovu vládu oslabenou eurovolbami položit liberální FDP. Po pádu vlády ve Francii hrozí tedy podobný a pro Evropu vážnější krok i v Německu. Ruský diktátor Vladimir Putin by mohl už tento týden navštívit KLDR. Vyplývá to ze zprávy NK News založené na satelitních snímcích, na nichž jsou veškerá letadla odklizena z letištní plochy v metropoli Pyongyangu. Podle servisu, jenž se specializuje na analýzu severokorejského režimu, je to neobvyklé a naznačuje to návštěvu vysoce postaveného zahraničního politika. Silné deště ve středu ochromily hlavní město španělského ostrova Mallorca Palma. Veškerou činnost muselo přerušit i tamnější letiště, které je ve Španělsku třetím největším. Běžný provoz zachovat nešlo, podle záběrů se totiž voda valila ze stropů budovy, letadla i auta plavala a lidé se jen stěží brodili potopou. Osvobození čtyř rukojmí z pásma Gazy izraelskou armádou přineslo s oslavami i smutné příběhy rodin vězňů. Otec zachráněného Almoga Mairena zemřel den před jeho návratem. Nakanoj Argamaniové umírá na rakovinu. Záchranná operace armády přinesla i zprávy, že věznitelem byl novinář katarské televize Al Jazeera. Ta obvinění odmítá. Spor o petiční stánek před úřadem vlády pokračuje. Aktivista Ondřej Tor totiž stále odmítá opustit svůj kemp, který má být nyní vyklizen z důvodu opravy barokní zdi u úřadu. Starostka Prahy 1 Terezie Radoměřská situaci označila za zneužití zastaralého petičního zákona. To však stále odmítá místo opustit a vyhlíží demisi vlády. 16,5 lety vězení potrestal krajský soud ve Zlíně Tomáše Čomku za to, že v silné opilosti ubil svého známého dřevěnou tyčí. Události, která se stala na konci loňského roku v Uherském Brodě, dnes muž u soudu litoval a vinu přiznal. Zmínil, že jej kamarád vyprovokoval natolik, že nevěděl, co dělá. Strojvedoucí havarovaného vlaku, které minulý týden zemřeli v Pardubicích čtyři lidé, si těsně před nehodou chybu uvědomil a zabrzdil. Na návěst stůj, kterou předtím projel, jej upozornilo předchozí návěstidlo. Vyplývá to z šetření drážní inspekce. Dva strojvůdci byli před nehodou odpočatí. Z Afriky do Ruska přijeli za studiem či za lepším živobytím, ale nyní se mnozí z nich octli na válečné frontě. Rusové při své ofenzivě na Ukrajině prý nasadili nové síly. Místopředseda Ruské bezpečnostní rady a někdejší prezident a premiér Dmitrij Medvěděv zveřejnil na síti Telegram video ke dni Ruska. Je na něm mapa, na které je celé území Ukrajiny vymalováno v barvách ruské vlajky. V polovině května to i v rámci ODS pokládali takřka za hotovou věc. Předsednictvo strany tehdy navrhlo vyloučení řeporyjského starosty Pavla Novotného a de facto se jen čekalo, až toto rozhodnutí potvrdí výkonná rada občanských demokratů. Příliš valné vyhlídky na setrvání v partaji tehdy Novotný po nechutných výrocích na adresu nemocné dcery Felixe Slováčka ani neměl. Lidé, kteří mají status poškozených v případu střelby na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy, už mohou nahlížet do trestního spisu. Policie to ve středu uvedla na síti X. Znamená to, že šetření vstoupilo s kompletováním spisu do další fáze. Základní lhůta pro uzavření případu, která je půlroční, uplyne 20. června. Za jeden den 14 zadržených lidí a zabavený majetek za více než 10 milionů korun. Moravskoslezským policistům se podařilo rozkrýt jeden z největších drogových gangů v regionu za poslední roky. Členové Pervitin distribuovali v ulicích Ostravy, přičemž bendě vévodila jedna rodina. Američané si v krátkém sledu vyslechli dva verdikty soudu spojené s hlavními aktéry listopadových voleb. Bidenova administrativa reagovala na odsouzení Huntera Bidena střídně, republikáni po uzavření jednoho z případů Donalda Trumpa pokračují ve zkazkách o zkorumpované justici. Zámořská média píší, že oba přístupy ukazují, jak by mohly Spojené státy v následujících letech vypadat. Rozbouřené nálady kvůli výstavbě větrníků v obci Mšené Lázně na Litoměřicku neuklidnilo ani referendum, ve kterém lidé elektrárny odmítli. Emoce zjitřila tisková zpráva starosty, ve které označil za smutné, že výstavbě nebyly nakloněny lázně, přičemž současně dodává, že obec vybírá nízký lázeňský poplatek. A zároveň naznačil, že za dva roky mohou být větrníky na stole znovu. Doživotní renta pro expremiéra i předsedu parlamentu, konec protestů před domovy politiků a státní ochranka pro větší počet lidí než dnes, včetně šéfů opozice. Slovenská vláda po útoku na svého předsedu Roberta Fica přichází s řadou změn přezdívanou Lex Attentát. Národní radu ve středu požádala o jeho schválení ve zrychleném režimu. Téměř 3 měsíce uběhly od odvolání ředitelky základní školy Blovice na Plzeňsku kvůli šikaně.
Ve škole jsou dva tábory, jedni stojí za bývalou ředitelkou, druzí podporují nové dočasné vedení. Situaci měl sklidnit nový ředitel či ředitelka vzešlý z výběrového řízení. Výběrová komise ze dvou uchazečů ale nevybrala nikoho. Válka na Ukrajině pokračuje den za dnem. Rusové obsadili další vesnici. Ale Ukrajinci se prý mohou spolehnout na další západní pomoc. Z Německa, z USA i z Estonska. Ukrajinci se snaží stabilizovat frontu náborem trestanců ve věznicích. Vláda uvedla, že se chystá naverbovat 20 000 odsouzených. Mezitím dánské úřady zatkly dánsko-ruského občana s dvojím občanstvím obviněného z napojení na ruské zpravodajské služby. Jeden z ruských fondů na podporu ruských aktivit v EU vydal miliony eur. Do havanského přístavu připlula flotila ruského námořnictva, která zahrnuje moderní fregatu či ponorku s jaderným pohonem a která se tam zdrží do 17. června. Podle kubánské vlády jde o přátelskou návštěvu, americké zdroje to označují za vojenské cvičení. Některá média píší, že Moskva se tak snaží demonstrovat sílu v době napětí se Západem, které vyhrotila válka na Ukrajině. 18-letý trest za pokus o vraždu obdržel 52-letý Vítězslav Eš, který v břeclavském bytě podle obžaloby zaútočil na bývalou partnerku paličkou na maso. Když mu utekla na ulici, několikrát ji bodl nožem a pak okradl. Viník tvrdí, že se pouze bránil a poté chtěl ženu ošetřit. Rusko na vládních stránkách nabízí adopci dětí unesených z Ukrajiny. Vyplývá to ze zjištění, která zveřejnil deník The Financial Times. Podle něj doplňují rostoucí počet důkazů o možných válečných zločinech a zločinech proti lidskosti spáchaných Ruskem na Ukrajině. Všem dětem je mezi 8 a 15 lety. Za schození německého turisty z hradeb pod brněnským hradem Špilberg si 37-letý Daniel Madaráš ze Slovenska odpiká 10,5 desetin roku vězení. Rozhodl o tom ve středu olomoucký vrchní soud, který potvrdil původní rozsudek. Soudce připomněl, že odsouzený se pádem oběti dobře bavil. Arménie vystoupí z postsovětského vojenského paktu vedeného Ruskem, organizace smlouvy o kolektivní bezpečnosti. Termín ještě neurčila, řekl arménský premiér Nikol Pašinian při interpelacích v parlamentu. Šéf arménské vlády rovněž ohlásil, že Jerevan je připraven do měsíce podepsat mírovou smlouvu s Baku. Slovenská prezidentka Zuzana Čaputová ve středu zahájila svou poslední návštěvu Česka jako hlava státu. Odpoledne ji na Pražském hradě spolu s partnerem přijal prezident Petr Pavel s manželkou. Je to s jistým přídechem smutku. Je to naposledy, co se s ní setkávám jako s prezidentkou, řekl Pavel po jednání obou hlav státu. Hunter Biden, syn demokratického prezidenta USA, je vinen ve všech třech bodech obžaloby v kauze držení zbraně. Úterní rozhodnutí soudní poroty ve Wilmingtonu ve státě Delaware dle většiny amerického tisku poukazuje na nepodžatost soudů, což není příznivá zpráva pro republikánského ex-prezidenta a zároveň opětovného kandidáta do Bílého domu Donalda Trumpa. Ex-náměstek vrchního pražského žalobce Libor Grigárek má po středě důvod k radosti. Podle nepravomocného verdiktu se mu musí šéf hnutí Přísaha Robert Šlachta omluvit a zaplatit 200 000 korun. A to i přesto, že soudy dříve konstatovaly, že Grigárek vykonával svou funkci skandálním způsobem. Právě o tom Šlachta napsal v knize. Vláda schválila zákon o podpoře bydlení, který má vytvořit systémovou podporu pro osoby ohrožené bytovou nouzí. Zákon se podle Ministerstva pro místní rozvoj zaměřuje především na rodiny s dětmi a seniory, u kterých nejvíce hrozí ztráta běžného bydlení. Informovalo o tom Ministerstvo pro místní rozvoj. Vláda také schválila pozměňovací návrh, který podle Blažka umožní pronajímatelům jednodušší vystěhování problémových nájemníků. Evropská komise zveřejnila harmonogram, který má zajistit, aby v jednotlivých členských státech EU začal do poloviny roku 2026 platit nedávno přijatý migrační balíček. Takzvaný společný prováděcí plán v paktu o migraci a azylu, který EK přijala, stanovuje milníky pro všech 27 států a ukazuje cestu, jak normy z migračního balíčku v příštích dvou letech uvést do praxe. Rychlejší, jednodušší a motivující k dohodě. Tak mají od příštího roku vypadat rozvody v rodinách, kde mezi manželi panuje shoda na péči o dítě i rozdělení majetku. Novelu občanského zákoníku z dílny Ministerstva spravedlnosti ve středu schválila vláda, nyní poputuje do poslanecké sněmovny. Nejdříve mluví o nepřijatelném chování řeporýského starosty Novotného a po volbách je vše jinak. Pavel Novotný i jeho domovská strana dostávají na sociálních sítích pořádnou sodu. Před časem ODS uvedla, že Novotného výroky jsou neslučitelné s členstvím, nakonec ale zůstává členem a o jeho vyloučení se nehlasovalo, jak bylo původně v plánu. Musíme umět odpouštět, zdůvodnil dnes šéf sněmovní frakce ODS Marek Benda po dnešním jednání výkonné rady pokračování Novotného ve straně novinářů. Nejde říkat jiným, že jsou hluváti a populisti a neřešit Novotného, ozývá se z internetu. Téma změny pohlaví je v Česku silně sexualizované.
Trend s lidem jde přitom především o důstojný každodenní život, nikoliv primárně o sex. Na kulatém stolu k úřední změně pohlaví ve sněmovně to uvedla trans žena a členka vládního výboru pro práva LGBT plus lidí Lenka Králová. Trans lidé řeší v současné době dilema, zda podstoupit kastraci či sterilizaci a tím dosáhnout změny pohlaví v občanském průkazu. Nevládní organizace Caminando Fronteras uvádí, že na cestě z Afriky do Španělska letos zemřelo na 5000 migrantů, což je nejvíce od roku 2007, kdy začala tuto statistiku vést. Organizace to tvrdí ve středu vydané zprávě. Nejvíce mrtvých podle ní připadá na trasu mezi zeměmi západní Afriky a Kanárskými ostrovy. Jiné údaje, například od Mezinárodní organizace pro migraci, jsou však v případě Kanárských ostrovů výrazně nižší. Slovenská prezidentka Zuzana Čaputová, která se příští rok nebude ve volbách ucházet o znovu zvolení, poskytla v rámci návštěvy České republiky bilanční rozhovor České veřejnoprávní televizi. Nakonec mandátu se těší, přinese jí podle svých slov úlevu. Zdůraznila, že prezidentské křeslo neopouští zlomená a věří, že bude ještě užitečná. Potřebujeme spolu žít a komunikovat, důvěřovat si a fungovat tu společně, prohlásila v České televizi slovenská prezidentka směrem k rozdělené slovenské společnosti. Jestliže rozpočet na školství nebude splňovat vládní programové prohlášení, ministr Mikuláš Bek pro něj nebude hlasovat a stejně tak možná ani další poslanci hnutí STAN. Šéf resortu školství to uvedl ve vysílání na CNN Prima News. V případě, že by se tak stalo a rozpočet nebyl schválen, mohlo by to vést k pádu Fialova kabinetu. To je pro dnešek vše. Napište do komentářů, co si o tématech myslíte. Nenechte se ničím vykolejit a vy, pokud se vám video líbilo, dejte palec a odběr. Přeji hezký den. Potom bude polojasno. Vítr povane slabý, mírný, tohle mě trošku vykolejilo. A teď se pojďme podívat na teploty.